Já budu teďka trošku navazovat na Sigiho, protože tam, kde on skončil, tak já budu začínat a budu mluvit vůbec jakoby o komunikaci designérů s vývojářema a s grafikama a s klientama v týmu. Já jenom, abych to trošičku jako zarámovala, tak tady tu přednášku trošku směřuju na půdu českých webdesignerských firm, se kterou mám nějakou zhruba 8letou zkušenost, takže jenom, abyste jako věděli, na základě čeho mluvím. Jinak od loňského října pracuji v NetSuite, takže jsem přešla do korporátu a je to úplně super, protože je to zhruba půl roku, co tu práci můžu dělat jako fakt pořádně. A jinak potom tady ještě můj nick na Twitteru, kdybyste chtěli tweetovat nebo mi posílat nějaké dotazy, tak mě tam nezapomeňte přidat, ať vám na to pak můžu odpovědět. Tak, co je úplně nejdůležitější věc o mě, a už jsem to trošku naznačila, tak krom toho, že jsem 8 let pracovala v těch webových agenturách, tak jsem se zhruba 8 let učila, jak se mám vlastně komunikovat, protože začátky byly teda docela perný. Jak to vůbec začalo? Začalo to nějakýma legendárníma hláškama, které teda jsou naprosto reální a třeba za tu první děkuju Tomovi Krejčímu ze Superkodéru, protože ta jeho, tu jsem slýchávala asi tak 15krát týdně. A mě jako spoustu let trvalo, než jsem se vlastně dostala přes takový ten pocit, že jste úplně blbí a vůbec mi nerozumíte. A dostala jsem se do fáze, že jsem možná blbá já a neumím vám to vysvětlit. A začala jsem přemýšlet, co s tím vlastně udělat. Sigi se snažil ze své přednášky vyhodit všechny buzzwordy. Já je tam naopak mám. Vysvětlím vám zhruba za 5 až 15 minut podle toho, jak to půjde. Tak vám vysvětlím, proč. Design thinking je první buzzword, který byste se měli naučit a měli byste si o něm možná něco načíst. Protože když si o tom přečtete, tak možná zjistíte, jak my designéři fungujeme, jak přemýšlíme, co se nám honí v hlavě a proč se s váma tak jako v 90% případů vůbec vlastně nerozumíme. Pro mě osobně je to určitý mindset, určitý nastavení. Já prostě, když chodím, vidím někde nějaký problém, ať už jsou to špatně zavírající se dveře nebo nějaký strašně blbý automat na kafe, tak krom toho, že se mi ta věc jako vůbec nechce používat a potom musím platit strašně drahý kafe přes ulici u kluků ve stánku Coffee Coffee, protože u nás v práci prostě neumím používat automat. Tak jedna věc, kterou dělám, že potom vždycky přijdu ke stolu a tu věc zkusím nakreslit, naskicovat, nějakým způsobem vlastně vyřešit ten problém. A tohle je pro mě design thinking. Vidět, hledat, snažit se hledat ty problémy, umět je najít a snažit se je vyřešit. Abych vám to trošičku zjednodušila, co by design thinking mohlo být pro vás, tak je to vůbec zapojení nějaké fantazie do běžného života. Tady tohle je obrázek mýho kolegy z NetSuite, Davida Tuče, který jsem prax prostě vykradla. Je to obrázek, který si on někdy v brzké pubertě namaloval někde do nějakého sešitu a vlastně objevil ho po spoustě let a udělal si z toho tady ten krásný wallpaper. Co je strašně důležitý pro vás jako pro vývojáře, aby se vám v těch firmách s designérama pracovalo trošičku jednodušeji, tak je právě to, snažit se dostat vlastně z úplného toho podhoubí těch vašich projektů, snažit se to vidět v trošku jako high level pohledu, přemýšlet nad tím problémem, přemýšlet nad tím vůbec, jako proč ten projekt děláte, podívat se na to jako uživatel, přemýšlet, jestli vás samotný by ta služba bavila, jestli vás na ní něco neštve, jestli by prostě něco na té webovce nešlo udělat trošičku jinak. To je první důležitá věc. Další buzzword je design proces. Já jsem se docela často a docela pravidelně setkávala s tím, že vlastně ve firmách, kde jsem pracovala, nikdo moc nevěděl, co dělám. A všichni se tak nějak jako mysleli, že tam akorát chodím na kafe, vykládám si s někým, něco si skicuju, lepím si žlutý lístečky na tabuli, která je za mnou, a pak si to fotím a dávám si to na Pinterest a tak. A tohle to jako je víceméně takový obecný povědomí o tom, jakoby, co já v té firmě dělám. Tak jsem se taky jednou na tu tabuli, abych kluky podpořila v tom jejich dojmu, nakreslila tady tohle. A všichni se na to chodili dívat a jako všechny to strašně bavilo. Každopádně to rozhodně není to, co designéři dělají. Designéři nebo UXáci toho dělají strašně moc a musí toho dělat strašně moc. To vpravo je to, co bychom měli zvládat. A to vlevo je to, co je většinou z naší práce vidět. Většinou po všech analýzách, výzkumech, personách, wireframech, interaktivních prototypech a já nevím, čím všim ještě a prvním, druhou, třetí vlnou testování, tak jediný, co vlastně všechny zajímá, je grafika titulní stránky,
která, když je dobře udělaná, tak na ní lidi vydrží zhruba 3 sekundy. Wow. Takže se potom nedivte, že jsme občas jako spruzelí, protože si fakt připadáme takhle, že se jako snažíme a fakt si myslíme, že jsme chytří a čteme ty tlusté knížky v té angličtině. A potom vlastně všechny zajímá jenom grafika titulní stránky. Co se týče toho design procesu, když to začnete googlit, design proces, tak uvidíte strašnou spoustu obrázků, wallpaperů, já nevím čeho všeho. Každý bude jiný. Každý ten design proces má nastavený úplně jinak. Já třeba žádný design proces nemám. Já znám ty metody, já znám ty postupy a techniky a na každý projekt, na kterém jsem kdy dělala, tak jsem si to nějakým způsobem naskládala, aby se mi to hodilo, aby mi to zapadlo do rozpočtu, aby mi to zapadlo do toho projektu a nějakým způsobem jsem se jako povybírala ty metodiky nebo ty techniky, se kterými jsem chtěla pracovat. Takže jestli se vám zdá, že každý UXák to dělá úplně jinak, tak je to pravda. Každopádně nějakýma 3 fázema by to projít mělo. Sigi o tom mluvil detailněji, takže já tady do toho zabíhat nebudu. Ale pro mě ty 3 fáze, jenom vám je tady opakuju, protože na ně budu navazovat, tak úplně ta úvodní je vlastně nějaká práce s daty, kdy ty data získáváme v podobě výzkumu, potom je analyticky zpracováváme a děláme z nich, já nevím, nějaký výstupy, se kterými můžeme pracovat dál. Další velká část je designová a třetí je vlastně vývoj a spuštění. Já jsem tam měla znovu zopakovaný tady ten obrázek s tím jenom, že fuck off fázi jsem měla přejmenovanou právě na tu analýzu, protože ta mě osobně zabírá vždycky nejvíc času. Ta panic fáze byla přejmenovaná na designovou a ta zelená, ta zbývá vám, ta zbývá na vývoj. A většinou, já si myslím, že vlastně vůbec nevadí, že to nemám přepsaný, protože all the work while crying je jako v celku trefný, jestli jste tady někdo z těch webových agentur, tak přesně víte, jak to je, že kompletní rozpočet a čas spotřebuje UXák designer a potom na vás a na programátory zbyde už fakt jako jenom malý zbytek a ještě po vás všichni řvou, že se to vlastně nestíhá a že už jste překročili rozpočet. Vůbec proč tady dneska mluvím a proč tady dneska jsem, tak je to, že se vám snažím vysvětlit, že vy sami byste se měli do toho projektu nacpat co nejdřív. A co nejdřív, taky to zmiňoval Sigi, je vlastně po té analytické fázi, když se začíná designovat. Už v okamžiku, kdy začínají vznikat první mockupy nebo první skici, tak už v tomhle okamžiku vy byste do toho projektu měli být nějakým způsobem přizvaní. A měli byste mít možnost ho ovlivňovat. Čím dřív do toho vstoupíte, tím větší čas vám potom zbyde na tu realizační fázi. Budete zabrýfovaní, budete přesně vědět, o čem ten projekt je, budete mít pocit, že jste ho vlastně už od začátku mohli ovlivňovat, uvidíte tam svoje nápady, budete nějakým způsobem sehraní s tím UXákem, s tím grafikem a běží to potom jako strašně plynule. Hrozně velká výhoda tady toho je, že vlastně nemusíte číst projektový dokumentace, což je úplně boží, protože já je pak nemusím psát. Čím začínám s vývojářema, dělala jsem to i v minulé firmě a dělám to i teďka v NetSuite, tak je něco, čemu se říká design workshop. Jak jsem zmínila, je to po té analytické fázi, kdy začínáme designovat. A vůbec, jak to probíhá. Já si pozvu kluky, kteří na tom projektu dělají, nějakým způsobem si je zabrífuju. Je strašně důležitý na začátku si říct všechny ty informace, ukázat si ty persony, veškerý data, který máme a opravdu si říct, na čem děláme, pro koho to děláme, proč ten projekt děláme a na začátku se o tom vůbec jakoby pobavit. Oni se tím strašně sjednotí očekávání všech a vlastně do toho projektu vstupujeme všichni s úplně tím stejným balíčkem informací. Tak, design workshop probíhá strašně jednoduše. Byť když byste se ho účastnili poprvé, tak to asi bude docela bolavý, protože já jsem to viděla vždycky u kluku, třeba v Sherwoodu, který jsem si přizvala na design workshopy, tak jako když si pozvete programátora, aby vám začal skicovat nějaký web, tak poprvé to fakt není ono. Ale potom zjistíte, že vlastně z vás padají úplně skvělý nápady. Je to hrozně prýma. My vlastně po tom briefu si vezmeme nějaké papíry a začneme si skicovat ty weby. Čím víc nápadů vygenerujeme, tím je to samozřejmě lepší. Říkáme si pozitivní zpětnou vazbu, protože negativní vůbec nemá cenu v téhle fázi řešit, protože bychom se zasekali, nikam bychom se nedostali. My v téhle fázi potřebujeme vygenerovat co nejvíc dobrých nápadů. To znamená, že vy, pokud byste se nějakého takového design workshopu účastnili, tak vůbec neřešte, jestli je to realizovatelný. Naházejte tam jenom ty nápady, on si s tím ten UXák potom udělá, co potřebuje.
Takže tohle je moment, kdy vlastně vy už byste měli do toho projektu se nějakým způsobem nacpat. I přes jakýkoliv design workshopy, tak ta komunikace v tom týmu stejně vázne. Já vám zkusím vysvětlit, proč. Trošičku se teďka vracím zase k tomu buzzwordu design thinking. Na tom projektu vlastně spolupracují tři lidi. Nebo no, na tom projektu spolupracují tři lidi. Vy vlastně za vývoj, vy jste taková ta analytická část myšlení a vy ten projekt vidíte takhle rozkouskovaný na jednotlivé elementy, které je potřeba nějakým způsobem spojit a dál s tím pracovat. Vstupuje do toho grafický designer, který mu vlastně jde jenom o nějaký finální look and feel toho produktu, jenom o to, jakým způsobem to bude vypadat a jak precizně na pixel perfect to bude nadizajnovaný. A pak do toho vstupuje UXák, který mu tam jde jenom o tu empatii. My už přemýšlíme nad tím, jakým způsobem uživatel bude s tím webem pracovat, jestli mu vůbec ten web udělá radost, jestli je mu k něčemu užitečnej a jaký ten web bude mít dopad do společnosti. Zní to teďka jako strašně vznosně, ale my tak jako fakt přemýšlíme. Nebo aspoň já. Co vám pomůže s designérama komunikovat? A nejenom s UXákama, nejenom s interakčníma designérama nebo s grafickýma designérama, úplně s kýmkoliv, kdo má designér v názvu své pracovní pozice. Tak je to, když jim budete oponovat. Proto je tak strašně důležitý, abyste znali ty naše buzzwordy. Aby stejně jako my víme ty vaše, tak vy byste měli umět ty naše. Hrozně nám to pomůže spolu komunikovat. Vy potom, když uslyšíte nějakou ptákovinu, která z nás padá, takový ty naše klasické hlášky, jako musíme to otestovat, nebo mělo by to být dostatečně použitelné a já nevím, co všechno. Tak vy, když budete vědět, co děláme, když budete znát ten design proces, když budete znát ty metody, tak budete schopni nám oponovat a budete schopni se s náma bavit. Pro nás je to hrozně důležitý kvůli tomu, že většinou tady v těch firmách UXák je jenom jeden, není jich tam víc a my prostě potřebujeme pracovat v týmu. Já vidím, jak mě strašně pomohlo, když mám tým asi 15 dalších lidí, kteří mi dávají feedback na mou vlastní práci. Není to hezký, neposlouchá se to dobře, protože je to většinou negativní, ty chyby se tam hledají strašně jednoduše, pozitivní věci už vám řekne málo kdo, ale nám to fakt pomáhá, aby jsme jako nebyli zalezlí v té své zlaté klíčce a nepláceli jsme si jenom po ramenou, že jsme teda jako vyhráli Web Top 100 a že jsme jako fakt dobří, ale nutí nás to přemýšlet trošičku jinak. To znamená, oponujte nám, bavte se s náma, hádejte se s náma, ale prostě úplně cokoliv, jenom abyste nás nějakým způsobem nakopli, aby jsme tu naši práci dělali trošičku líp. Řešte i ty nejmenší detaily. Vy jste tady všichni kodéři, takže vám to jako říkat nemusím, ale není nic horšího pro mě jako pro designera, když já si ten web vymazlím, grafik si ho vymazlí, vy ho nakódujete a potom k tomu přijde programátor, který to naimplementuje a je to úplně všechno jinak. To znamená v okamžiku, všechny ty věci tam prostě mají svoje místo, vy byste neměli opravdu pouštět ani jeden pixel, aby tam prostě nebyl, když je nadizajnovaný, tohle je hrozně důležitý. A poslední důležitá věc je, nezapomínejte na lidi. Zkuste se od toho odprostit, od toho, že řešíte jenom bugy, že prostě řešíte jenom tu implementační část celého toho procesu a zkuste si představit, že za tím webem je nějaký člověk, pro kterýho to děláte, který z toho webu bude mít radost, bude to dávat hrozný smysl té vaší práci. Proč o tom všem vlastně mluvím? Je to z toho důvodu, že já si nemyslím, že designer by měla být, nebo UX designer by měla být nějaká alokovaná pozice, jenom jeden člověk ve firmě. Já věřím, že designéři můžou být úplně všichni. Mnohokrát se mi to potvrdilo, když jsem si dala tu práci, abych odblokovala nějakého vývojáře. Nakonec z těch lidí padají opravdu skvělý nápady. A designer může být úplně kdokoliv, kdo otevře oči a začne se dívat na svět kolem sebe, začne vidět ty problémy a má jenom malinkatou snahu je řešit. Je úplně jedno, jak je bude řešit. Říkal to Sigi, prostě 10 000 špatných nápadů je úplně skvělých, protože ten 10 000 první bude prostě ten správnej. Takže to je asi všechno ode mě. Tady jsou potom nějaké kontakty a já doufám, že vám to k něčemu bylo a děkuji za pozornost.